Čau, vítejte u dalšího videa. Právě teď hrajeme GTA minihry, ale nejsme v GTA Online. Jsme ve 5M a hrajeme minihru Escape the Tank. Budeme jich hrát víc, takže pokud vás to bude bavit, určitě hoďte rovnou like na tohle video. No a my tady v tom růžovém AirTagu musíme ujet tamhle tomu obrovskému červenému tanku. OK, je čas mizet. Momentálně nás 18 a cílem je vydržet co nejdelší dobu. Jsou tady různý boosty, který můžeme zvedat a různý bonusy, který můžeme zvedat, třeba tamhle, jak je ta zelená fléra, tak něco můžeme sebrat, akorát, o ne, ten tank samozřejmě může taky, dobrý, vypadá to, že jsme mu uhli, ne, počkat, tady jenom fléra, tady nic sebrat nemůžeme, dobře, tak tady zrovna nic není, ale čas od času tady něco spavne, každopádně je to ve 5M-ku, bohužel tahle věc není v GTA Onlineu, ale o, yes, yes, tank vypadl a musí se respawnout. A tamhle, tamhle je zrovna ten power up. Ne, on mi to sebere ten týpek. Ne, ne. Nebo jsi to vzal já? Ne, on to vzal. On to vzal. A musíme vydržet ještě 2 minuty 16 vteřin. Já vím, že to je hrozně rychlý intro, ale věřte mi, tohle stojí za to. Tahle minihra je fakt zábavná a je jich tady víc. Je na to specifický 5M server, no a dneska si jich víc vyzkoušíme. Takže musíme zdrhat. Pořád nás je 14. A já uvažu, že to dá vždycky zjistit podle toho, kam jedou. Tady má někdo ještěrku, proč by si bral ještěrku? Ne! Tak to bylo těsný, to bylo těsný. Dobrý, já asi pojedeme za tím tankem, to pro nás bude nejlepší. Vypadá to, že on je nějaký extrémně naspeedovaný teď. A bude prorážet agro, co je agro, co znamená agro? Hádám, že má asi nějaký boost, nebo nějakou special ability. Jede špatným, proč všichni jedou proti mně? To není dobrý znamení. Když všichni jedou proti tobě, o ne, teď bouchej za mnou. 9 lidí. Už jenom 8 lidí proti, ne. Jsme devátý. Každopádně tady to vidíte, tohle je ta mapa, tady je tank a jo, chápu, když má agro, tak prosím vás nějaký special boost. Tohle jsou power upy, které jsou náhodný, které můžeme brát. A tady je náš tank, který sundává absolutně všechny. Takže pokud jste nepochopili, o čem bude dnešní video, tak ještě jednou vítám vás. Dneska budeme hrát minihry v GTAčku. Každá minihra bude trochu jiná. Tohle bylo Escape the Tank, jsou tady i různý sumo minihry, ale vylepšený než od těch, který znáte třeba v GTA Online. Doufám, že vás to bude bavit, pokud jo, rovnou hoďte like a jdeme na další minihru. 7. jsme skončili, tak to nic, jde se vybírat game mode, máme tady sumo pit, King of the Target, Spike Attack, já bych zkusil to King of the Target, to jsem ještě nehrál. Spousta těch modů pro mě bude překvapení, já jsem upřímně hrál poprvé jenom sumo pit a teď jsem hrál poprvé tady to Escape the Tank, takže jsem sám zvědavej a vypadá to, že jdeme na, jo, King of the Target, mapa, všechny vypadají úplně stejně, takže to je asi, jo, že počasí je jiný, to je 8 ráno, 0:12 a teď budeme vybírat ještě auto. Líbí se mi ten interface, který mají udělaný, vypadá to pěkně. OK, jsem zvědavej, jsme ve žlutým týmu. OK, jasný. Nemůžeme si vybírat tým, ale jenom nám to může ukázat. Můžeme si vybrat auto. Teď otázka, jaký je na to nejlepší. Hele, T20 je klasika. Takže já si dám T20. Oh yes, jdeme na to, baby. Takže, co se tady děje? Jo, takhle, chápu, my tady prostě musíme asi zůstat co nejdelší dobu. Dobrý, zatím tady žijem. Máme hodně procent. OK, ta T20 je zajímavá, ale vedem, vyhráváme, předpokládám, že prostě musíme tady být co nejdelší dobu, co se nám aktuálně daří, jako dohání nás tým modrejch, to jako jo. A já nevím, jestli musíme být jenom na tom středu, nebo jak to funguje, tým modrejch nás hodně dohání, jakože seriózně hodně nás dohání.
Já se držím, já se pořád držím. Držím se za náš tým. Má 46%. Co to bylo? To byla asi nějaká special abilita? Ne, proč se schodil můj? Co vám je? Co vám je? Takhle to nemůže vyhrát. Dobrý, jsme tu. Držíme se. Jako modrý bychom měli vyhazovat. Modrý jsou pro nás celkem špatný, ok? Modrý nám vadí. Modrý nám vadí. A ne, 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 ne. My nemůžeme, my si nemůžeme dovolit tady nebejt všichni. Nemůžem, nemůžem. Ujez, má 70%. Ne, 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 ne. Ok, teď jsem spadl. Rychle zpátky, rychle zpátky. Nemohonem, honem. Ne, to bylo málo, to bylo málo. Ok, rychlejc, rychlejc. Vy nás doháněj, vy nás doháněj. Jsou jenom o 5%. Dobrý, ono to zpomaluje totiž, takže já tady fakt můžu jet plným plynem. Ne, ne, on teď má někdo tu abilitu. Jestli je pauje, že tě asi odhodí, chápu. 90%, 90%, 92%. Já sice jsem na boku, ale nikdo mě nesundal. Nikdo mě nesundal, je to dobrý. Yes, to vypadá, že máme win, to vypadá, že máme win. Yes, pojď, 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 100%. Win. Nice. Nice, nice, nice. Rolo Business John G a Alec. Tak jo, máme tady další minihru. A co vybereme? Co je Color Dash? To je to, co mě zajímalo. OK, vypadá to, že padlo zrovna tohle. A dáme si tam třeba 8 ráno. Disco Free For All, to se podle mě bude náhodně propadat a my do sebe budeme vrážet. Já jsem pro kemper. Doufám, že mi to nedá jako jedinýmu kemper. Ne, prosím, že mi to nedá jako Dobrý, ne, nedalo. Tak, jsou to muscle cary, tak tady je vždycky těžký si vybrat, protože všechny ty auta se hrozně kloužou, takže se člověk musí vybrat jakoby cestu nejmenšího zla. No, a já fakt nevím, co je tady cesta nejmenšího zla. Tady se všechno strašně klouže. Ne, to ne. Něco, co bude aspoň trochu nový. Buď toho Mustanga, co tam byl. A nebo ježišmarja, kolik je tady aut. Dobrý, dáme ho to. Tak jo, jdeme na to. Už jsem zjistil, na co funguje ten text. Ono totiž vyhledává. Tak teď se máme připravit. Než hra nastartuje, se nám hra spustí a já nevím, co se stane. Hej, co ti je? Co ti je? Uklidni se, týpečku. Modrá? Jo, aha, máme jít na modro. Už to chápu. My máme jít na modrou. Tak to je dobrý. Ok, tohle je fakt dobrý. A můžeme se u toho jako různě strkat a tak. 3, 2, 1. Kam? Kam, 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 kam? Žlutou, žlutou, žlutou. Ne, já jsem to nestihl! Já jsi to nestih, ty na to nemáš ani 3 vteřiny. Teď si dáme bacha, si dáme bacha, ono totiž tam přibývá těch barev, chápu. Ok, takže nevypadnout na začátku a dávat si pozor na jítyho. No tak, klidni se. Ha, modrá. Dobrý. Yes, vypadl první. Vypadl první, to je dobrý. Ajajaj. Ajajaj, ne, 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 hoši. Ne, ne, ne. Ok, co teď, co teď, co teď. To byl možná zbytečný risk. Ale jsem se bál, že to nedobrzdím. Zatím žijem všichni. Růžová. Dobrý. Všichni žijou. Všichni žijou, nikdo nespadl. Tady už byly poměrně dost málo aut. Ale ono přibývá barev. Přibývá barev. Vedle, vedle týpečku, sorry. Dobrý. Jsme taky přežili, to je fajn. On jste dobrý. To můžeme teoreticky se i aktivně zapojit a bourat.
Ale je to riskantní přece jenom. Pojď, jaká. To nestihnu. Stihl jsem a... Skoro jsem schodil, týpka, on to ustál. Co? Tak ten mě teď nebude mít rád. Ten mě nebude mít rád. Ne! Ale zabil jsem týpečka, který to mohl vyhrát, takže jsem možná pomohl ostatním, kdo ví, ale mohl jsem obrzdit trochu dřív. Jdeme si dát další kolo. Kolo číslo 3. Už jsem si tady udělal pár nepřátel, který mě teď asi nebudou mít úplně rádi. Jo, tohle je očividně jeden z nich. Dobrý. Nice! Ten vypadl jako první. To je dobrý. Dokonce dva vypadly hned. Tak jaká barva? Žlutá, to jsme v klidu. Tady máme spoustu prostoru, spoustu místa. Že bychom se o něj normálně mohli dělit. Vedle, týpečku. A co je tohle? Dobrý, tady máme málo místa! Jak nás to nadhodilo! Přísný, hodně přísný. Já chci nějaký ten power up vzít, oni jsou vždycky na prostředku, čas od času vždycky na konci kola. A to už jsem musel dobře skončit. Yes, schodili jsme týpka. A znovu ten jíty. Okej. Okay. Zatím se nám daří, tohle je naše kolo. Nice, schodili jsme dalšího týpka. Yes, most dank Fedora. Okej. Okay. Jenom 3, asi jo. Dobrý, to žijem. Tamhle ty dva jsou na sebe namáčklí, pěkně. Okay. Kam teď? Oh. Ne. Proč nemůžu ukazovat nic pravým tlačítkem jako v onlineu? Okej, tamhle ty jste teď napálili oba. Stihli to všichni a tamhle power up. Ten beru. A speed boost. Pěkně. Dobrý, my jsme v klidu. Tohle začíná být napínavý. Tohle začíná být vážně napínavý. Tak pojď. Dobrý, jsem tam. Ale ty se perou, necháme se prát. Všichni jsme na růžový. Okej. Okay. Tak kdybych chtěl, jak se s nima můžete vyměnit, ale to nutně nepotřebuju asi. Ne! Počkat, kdo spadl jako poslední? Já jsem byl druhý. Já jsem slyšel, jak jeden vybouchl přede mnou. Druhý místo. I to si myslím, že je férový.
Každopádně, pokud vás to bavilo a pokud byste chtěli, abych prozkoumal víc miniher a třeba si přizval nějaký hosta, můžete hodit like, můžete mi do komentářů napsat, s kým bych tohle měl natočit. No a vidíme se zase příště u dalšího videa. Mějte se krásně. Čau!